Háječek, na co bodkou je háječek, tam se prochází a vynachází mládeneček, ček, ček, tam se prochází a vynachází mládeneček. A teď zvesela, 3, 4. Kala, majka, mik, mik, mikrofon! Kdo dneska čarníček,
Vážení přátelé, to je tedy on. Mem Sobotecký. Mnozí nad jeho prostotou snad ohrnovati nosy ráčí, avšak právě skrze tuto prostou ušlechtilost promlouvá sama duše lidu. Tento starobylý Mem Sobotecký, jehož rukopis byl nalezený pouhou náhodou našimi předními badateli Johankou a Rosalindou, je nejlepším důkazem čistoty, neokázalé životní moudrosti a vysoké kulturní úrovně i těch nejprostších vrstev našeho národa. Tento mem, to jest rodinné stříbro naší kulturní pokladnice, nese jako všechny memy obecnou sdílenou zkušenost, do níž každý vloží právě to své. A právě sdílením, líbením a především neustálým obměňováním, doplňováním a obrušováním se tak ze zprvu náhodného hlasu jedné lidské bytosti stává širý, libozvučný hlahol, do nějž každé jedno hrdélko bez nároku na vlastní slávu přidá svůj vlastní díl. Jako bychom ony výjevy niterné tvůrčí potřeby lidu sami neznali. Dělník v potu tváře chléb svůj denní dobývající ulehčí srdci svému a starosti své v mem pro potěchu bližnímu vloží. Děvče láskou rozechvělé čekání na milého ukrátí si memíkem, jejíž do světa co sivou holubičku vyšle. Stařenka své ty strádání i radování vepsanými v moudré tváři pro poučení mláďátkům svým i pokolením dalším veškerou svou mocnou zkušenost do memu uloží. A s řídlem každému vlasteneckému srdéčku svatým jest právě tato původní čistá forma, jakou ještě naše babičky. Pozdější nános, tata nemaví. To už je úplně někde jinde, tam se ztrácí ta původní ryzí podoba. Tady zcela chybí ta závazná úvodní formule, to je prostě úplně špatně.
návštěvníci. Nacházíme se u hřebu našeho skanzenu. U unikátního vyřezávaného orloje vroubence pod půlměsícem. Uvidíte tradiční výjevy z české vesnice. Toto je paličkování kroje. Takže bohužel scénu honění bycha nestihneme. Vpravo ale můžete vidět Boženu Němcovou, vlevo potom Karla Jaromíra Erbena. Malá zajímavost na závěr. Ať se postavíte do jakéhokoliv místa v našich lukách, Fráňa Šrámek se na vás nedívá. Děkuji vám za pozornost a nezapomeňte si koupit náš merch. Nejvíc mě
spoustu známek, když se v ně a divá elektricky spící má. Víš, já mám spoustu známejch pod zemí a divá bára jsem elektricky zbytí hýbá. Nejvíc mě ten pokud chytila jsem na pasece trpaslíka. Co? Trpaslíka. Trpaslíka. Zrovna když si čepičku a bodky slíkal. Bodky slíkal. Ha! A chytila jsem na pasece trpaslíka. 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 Zrovna když si čepičku a bodky slíkal. Bodky slíkal. Zajímavé. Fuj. Převratné. Ono to mluví. Bylo. Nebylo. Tak bylo nebo ne? Jak tady má Herdek Filek, člověk s trochou vědecké odpovědnosti, ve strovnou já ti kytice zavázat a obvázat tě stužkou ozdobnou dvě naše pověsti, když mu to pořád tady babrá nespolehlivý vypravěč. Aj, zde leží zradata před zrakem mými slzama zalitými. To je můj trpaslík. Já jsem si ho chytla. Hatá titla. Nezbývá, než souhlasit, drahá kolegyně, ale já ho potřebuju. No, ale já taky. Hodláte s ním snad také procházet široký etnografický materiál, aby vidět na něm obecnou narratologickou strukturu pohádek a přesvědnout tak Vladimíra Propa o několik generací? Ani ne. No tak o čem se tady potom bavíme? Mně jde o jeho psyché. Vidím zde jedinečnou příležitost prozkoumat archetypální pudové nitro živoucí magické bytosti, jež je přece prazákladní motivací veškeré kolektivní i veškerého kolektivního i individuálního nevědomí. Sněhurka, okurka. Přesně tak, a právě v této pohádce lze nalézt tolik pozoru hodně defektních jevů. Trpaslík je například fyzickou manifestací zakrněného falu a nadvláda sedmi těchto pseudofalů nad mladou dívkou je klasickou reprezentací zkostnatělého patriarchátu, z něhož vede jediné východisko, a to aristokratická nekrofilie. Personifikaci folkloru tady nikdo nechce. Dej si odchod, děvčico. O kontre. Fungují zde přece mechanizmy třídního boje. Trpaslíci, jakožto hornická socioekonomická třída, jsou vykořisťovány privilegiovanou elitou. Interpretace etnicky autentického materiálu na základě takovýchto kvazi meta informací, to je přece absolutní diletantství. I přes platnost Lyotardovi kritiky metanarativních schémat není přece na škodu. Že platí také kontinuum osy kulturní a přísně vzato perspektivně bez unifikovaného systematického jádra hrozí. Luminózní kvazimitologický charakter popisovaného materiálu arci může zobrazovat mnohem hlubší, univerzálnější strukturu, nabízející epistemo
epistemologickou skepsi dekonstruktivistického relativismu. Potom žádná. Avšak fluidnost z těchto struktur zvýrazňuje riziko subjektivistické, ezoterické pseudometafyzičnosti. Stavení slípou za plotem, tady se doma, tady je rázem, louky, potok a políčka, z hospody hraje mi na písnička, z kauflandu hraje mi na písnička, to naše pivo a chvíličko, Česko, ach Česko, ach Česíčko, poctivý český jarmálek, připrav si 5 korun na bárek, připrav si 5 korun na bárek. A žili šťastně až do smrti. Thank you.
Místo starosta. Já si, dobře, to když mám mluvit místo starosta, asi stoupnu. Já děkuji. Taky co říct po takhle úžasným zahájení. Tak já jsem to napsal. Tak dobrý den. Já vás všechny srdečně vítám. Jménem teda svým jménem starosty všech zastupitelů v Sobotce. A všichni asi cítíme, jak příjemným osvěžením je udělat slavnostní zahájení venku pod širým nebem. My jsme vyšli po letech ze spořitelny, protože to je opravdu už hezkých pár let, co se zahájení konalo venku. Název letošního ročníku v sobě skrývá tu skutečnost, že folklor není jenom jeden. Například moje žena je dneska s dcerou na krojovaných slavnostech v Jihomoravském Podivíně, což je takový typický příklad toho, jak si vlastně představujeme ten folklor jako nějakou moravskou vizuálně zajímavou lidovou tradici doprovázené hudbou, písní a tancem. Protože jsme viděli, že folklor má opravdu hodně podob. Ale obecně jde o projev určitého způsobu života, který je v rámci určité komunity vytvářený, sdílený, rozvíjený a hlavně následně předávaný. A v tomto smyslu je i Šrámkova Sobotka možná folklorem. Svátyční slavností, na které se etnikum bohemistů vytváří, sdílí, rozvíjí svoje zvyky a obyčeje. Folklor mám spojený se slovem tradice, což nevnímám jako nějaké strnulé opakování nebo nějakou rutinu, ale jako opakované prožívání a opakované jednání, které dokáže odolávat času a změnám. A myslím, že to samé platí pro Šrámkovou Sobotku. Její tradici nepřerušila ani epidemie covidu, kvůli které byl loňský ročník odložen. A i když byla Šrámková Sobotka ve svých 65 letech hospitalizována, tak věřím, že se vrací v plné síle a zdraví bude sloužit dlouhá léta. Na závěr bych chtěl poděkovat celému přípravnému výboru, organizačnímu týmu, realizačnímu týmu. A hlavně bych chtěl poděkovat Ladě, Adamovi a Honzovi a vlastně celému studiu za naprosto skvělé zahájení. A vám všem přeji pevné zdraví a užijte si festivalový týden. Děkuji. A nyní promluví vedoucí městského kulturního střediska. Já děkuji Kamilce. Všichni vás tady vítám, vážení a milí přátelé. A v tu chvíli, kdy jsem viděla, jak všichni zpíváme, mě vlastně napadlo, je dovoleno zpívat. Vždyť já už se z těch zákazů a příkazů a omezení prostě nemůžu vůbec pamatovat. Jsem moc ráda, že jsme se zase vlastně letos mohli sejít. Snažíme se to udělat tak, jak jste vždycky byli zvyklí. Chtěla bych poděkovat přípravnému výboru a všem, kteří se nějakým způsobem podíleli vlastně na přípravě celého tohoto festivalu. Chtěla bych poděkovat realizačnímu týmu, který celý týden teď bude pracovat a bude se snažit pro nás, pro vás, pro všechny vytvořit tady příjemné prostředí, aby jsme si ten festival mohli užít i v rámci těch všech omezení a nařízení. Přeju vám v Sobotce hezký pobyt a krásné kulturní zážitky. Děkuji.